Čusem ze Šveliko a dneska Šveliko zase z dalšího povolání smaky. Čusí. Dneska si můžete všimnout, že máme tady velkou novinku a to, že vlastně tady vzadu máme kočku. Celkem zajímavý, že tady máme teďko... To byla ta kočka nebo to byla makina? No to je jasný, že makina, klasika. No, je to docela divný, že tady máme tentokrát kočku, taký zvláštní, ale okej, nicméně máme zase samozřejmě novej zase apartmán a dneska lidi budeme se učit bejt vlastně závodákama. Jakoby, že budeme závodit na závodní dráze, jakoby v autech. Tak to mi nepůjde. Já jsem to právě musel nějak vysvětlit, že jak jde men, že jo. No, takže dneska se budeme učit být teda závodníkama v autech a jsem na to celkem reálně zvědavej. Teď já se hele koukám, že tady máme ty certifikáty maky všechny. Jo. Wow, to jsme to udělali vážně už tolik. Ty kráso. Počkáte, ještě nějaký scientist, to jsme neměli, hej. No vidíš. To se docela divím. Ještě jako chemici jsme lidi nebyli, tak to potom ještě jaký musíme někdy napravit, to je nějaký divný. No okej, okay, takže jdem se to vrnout lidi, kde máme... Maky, ty jsi ušla. Jo. Ty jsi zmetek, počkej, já si musím ale zavlat... Já padám dolů. Mám jenom jedno auto. Počkej, on by nic neudělalo, aha. Tak mám jenom jedno auto. Jdeme spolu. Lidi samozřejmě pojď se bavit rychle líbit. Ne! Hoďte like. Sakra. A když tady bude, dejme tomu nějakých těch 1000 lajků, to je paráda. A jdeme se o to prostě jednoduše vrhnout, jdeme teda teďko na nějakou tu závodní dráhu a nasedneme prostě do našich aut. To bude někde daleko, si myslím. Ale jako co si budeme, jako, ale co se má jako učit na tom, na závodní v autech? Jak to mám vědět? Jako víš, co to je, nasedneš do auta a jedeš, ne? Brzda, plyn, v zatáčce, nevím, ne, jako volant, víš co? Logicky, kroutit. Jako říkám si, jako prostě, jako co se sakra budeme učit, no, rovně mám jaký furt. Kudy rovně? Tak doprava. Ne, dobře, sorry, doleva. Dozadu, Maki. Myslíš, počkej, já to projedu. No tam neprojedeš, musíš dozadu. No. O, dobrá, no. Tam podle mě bude nějaká polní cesta. Ježmarja, ta tvoje kápe mě úplně vytáčí. No, hele, tady doprava, vidíš? Říkám, polňačka. Aha. No tak toho to bude hodně zajímavý, takže už jsme u něj, tady ale to tady máme jenom jedno autíčko. Dvě tam jsou. Jo, tady jsou dvě, jak počkej chvilku, co on říká, so you two are the new recruits, ano, jsme noví dva rekruti. A my si to auto budeme stavět? Aha, complete three laps of the track each to move on. Ok, takže každý máme dát tři kola tady v těch motokárách, takže jdem na to. Wow, ok, tak to je hodně hustý. To mi nepůjde, to mi nepůjde. Až to je jednoduchý. Tak jo. Takže ti to jde? To zase ne. Ale to je jednoduchý lidi, čumte na to. Zatáčky jsou divný. Hele, já mám první kolo už. Fakt jo. Když ti to tam napsalo vpravo. No, právě. Bože. Jsem ti v patách. Ale nepředjedeš mě. Ne, to ne, protože se zasekávám. Aha. O ty kužele na stranách. Druhý kolo a dal jsem si boost. Když přejedeš přes to zelený, víš já co? Já vím, to jsem dělal poprvé. Aha. Takže tudy hezky, makina tamhle. Jo, blbý kužela. Jo. Normálně bych to přejela. Mám to. Hele, zastav rovnou tady a uděláme si fotku v autíčkách, co ty na to. Počkej, já popojedu k tobě. Počkej, víc sem, tak a pojď ke mně. Nezajď, prosím tě, na ten boost, jo, hlavně, to by bylo velmi špatné, si myslím. A jo, dobrý, máme to lidi, udělali jsme si fotku, tak krása, můžeme odsud už jít. Jak to, že mám jenom dvě? Nevím. Zkus přes to přejet, no. No, tak to je divný. Tak já si jdu dát ještě to jedno, no. No, to je zvláštní, že to jako... Já, počkej, pravý tlačítkem mi říká, že furt hello. No fakt asi musíme ještě počkat na makinu, než to udělá i ona, no, to je jako a zajímavý. A víc jsem dala tři. Možná, jestli si nepřejela přes to zelený. Že ti to jako nezapočítalo první kolo. Jako další nový, víš?
Jo, až teď? Tak divný. Debilita. Okay, now that you have completed that, you need to train your boost pads. Follow the path around the back to building. Aha, tohle totiž nejezdí. Aha, pojď pak, musíme tady dozadu. Tady po té cestičce. A máme jít někam, nevím kam, do nějaký... Někam dopryč. To je zase von. Co ty tady zase... To je jeho klon. Both of you have followed the small curse. Počkej. Takže musíme to prej udělat... Ježišma, cože? Tak to je hodně hustý, jak tam můžeš takhle prostě skákat přes ty boosty. Ježíš Makina, co to dělá? Ty jo, aha, dobře. Tak teď já Maky. Půjč mi to. Já ti to připravím. Dobře. Tak. Stůj už, dobrý. OK, teď jdu já. Whee! A to je hustý. To je divný. Proč? Dobře, tohle to ti auto nedokáže, nebo auto čtyřkolka. No jako jo, no, ale... To by ses rozsekal. Je, víš, co mám, jaký dojem? Že se musím tam to, do toho trefit? Jo. Jenže mě, jak to, že jsem tak nevyskočila jako ty? Nevím. Mě se musíš trefit do toho červeného přesně, no. Jenže já jsem vyskočila strašně málo. To zkus ještě jednou, no, jako nevím. Uvidíme, jestli to teďko dá Maky, nebo nevím. Schválně se zkus trefovat přesně. Jeď ve prostřed. Tak, a pojď. Takže ještě jednou. Já jsem šikmovolka, jo? Nech mě bejt. Nevadí, však jako v pohodě, ještě jsem... Jako, ale vtipně, že tady jako dají jenom jeden blok, a do kterého se trefí, jo? Prostě. To mi nejde. Kdyby tam dali třeba jako větší plošinu, třeba nějaký 4 bloky, jo? Tak by to bylo jednodušší. To bych brala. Jo, dobrý, hele, nice jumping, dobrý. Asi jaký to... Hele, už jí necháme bejt, jo. Pěkně trapně. I think it's time to build your car, the garage is open now. Jo, počkej, musíme zpátky. Hele. Ježiši. Garáž se nám prý teda odevřela, Maky nazývá. Jo. Hele, tady máme benzín, takže si vem benzín. A jdeme si postavit své vlastní auto. Tady máš barvu. Hele, prosím tě na. Tady máš barvu. A... Nevím, jak si mám postavit, ale... Panel. Jo, už to vidím. Jak? Jo, takže dva panely, barvu, fuel mám taky, potřebujeme ještě klíček. Možná nahoře, jestli něco nebude, uvidíme. Mám klíček, mám dva klíčky. Jo, a nahoře nějaká čestka, tam jsou ty kolečka. Já ti je seberu taky, jo. No, ber všechno. Kolečka... OK, tak já jdu dolů. Takže. Máš všechno už? Krom koleček? Hele, dvě kola. Ne. A ještě klíček a tady ten motor ještě potřebujem. Ten se taky ještě nenašla. Ale kola musíš vzít 4. Co? No 4 kola musíš mít, ne? Každý si staví svoje. No a tady je napsaný, že máš mít 2 na tom obrázku. Vidíš, máš 2 kola, jedno no a druhý. No ale jedno pro tebe a jedno pro mě, ne? Já mám 2 kola. Dobře, si to postavíš sám. Ne, lidi, už mám zase tu ten problém jako minule. Kurňa. A kde je to taková ta baterka, nebo co to je? Lidi, musím se dát game mode. No nevím právě, game mode 1, tohoto chci dát do hajzu, polož to třeba sem. Už to mám. 2, kde to bylo? U kola nahoře, teda u toho... u toho... Auta? Jo. A máš ještě pro mě? Ne, tak mi to hoď. Ale co? Ty věci! A ti to můžu udělat, ne? Já jsem si to chtěl udělat sám. Ježišmar, tak si to dělej sám, boha. No, já jsem chtěl ten motor jeden, no, děkuju. Tak, to je jediné, co jsem potřeboval právě. Tak, kola... Tohleto sem... A... Jo, mám modrý auto. O, kolik to tady dáváš? Co? Nechceš růžový kabriolet? Prodávám. Co? No ne? Já jsem tady asi někoho zabil. Počkej, takže já to položím. A je to hotový. Now that you have built your car, follow the road around the side of the garage. Jo, Maky, pod za mnou. Tady tady. Já mám modrý zase kabriolet, kdyby se nádou chtěla. Je. Yeah. Dobře. Tady jsem to nějak tady musel přeskočit teda. A jsme asi na závodní dráze, tak to vypadá momentálně. Azar. Are you ready for your final lesson? Position yourself
In your car on the top of the gold pressure plate I will start, jasně. Tak jo, jdeme teda na ty zlatý pressure platey a dáme si asi maky finálový závod. Tak to vyhraješ, to už víš. Start your engine, no, to už máme. Jak tu makina taky drží, ne? Taky to, jedem! Cože, jak tě, já jsem tebe viděl, že jsi byla předtím. Bylo divný. Ty kráso, okej. Okay. Jako zatím to vypadá jako hezká taková jako cestička teda, co si budem. Jo. Taky příjemný. Veď, žádnej stres. A hodně mi to připomíná teda Mario Kart, abych se přiznal. Nebo ne? Já nevím. Jako jak ty máš ty boosty, víš co? To mi hrozně prostě se připomíná jako, jako Mario. Jako jo, no, ale to mi moc zrovna nejde. Mám takový blbej dojem. Že budeš možná, první? Ne, že možná potom pojedeme možná i naspátek, protože jsou tady i ty boosty i v obráceně. Jsou. A nebo to udělali blbě. Jsou zrovna na mý straně, že jo? Je jako zvláštní, že možná opravdu se chvilku možná otočíme a pojedeme ještě na zpátek, anebo taky ne, že jo, uvidíme, no. Ale dobrý, jako... ale jako jsem v těch patách. To je dobře, ne? Jo. Tě vidím tam vzadu. Jak tam vzadu, když jsem za tvojí prdelí hned. No právě hned vedle mě seš, no. No to ale, lepší, ne, tam dáme. Vzadu. Ale, už jsme tady. Whee! The end. Teďka jsem první. Dobře. Ne? Tady to udělali právě blbě. Jasný, jo. Ty. A právě byli na mý straně, že jo? Aha. No jako je to pravda, jako byli tam, no. Nevím, proč to takhle jako tak čas jako bylo blbý, no. Nevadí. Nicméně lidi, to bude všechno z toho videjka. Doufám, že jste videjko užili dalšího povolání a uvidíme se někdy zase příště v něčeho zase dalšího podobného. Tak zatím. Nechceš růžovýho kabrioleta? Ne. Dobře, tak papa.